Čau lidi, vítám vás u nového dílu z téhle nové série, která se jmenuje Jurassic Craft prostě. Je to, ano, jak z názvu asi bude vyplývat, tak je to v podstatě, tak jsou to v podstatě dinosauři v Minecraftu, ano, je to tak. Strašně jsem se na tenhle modpack těšil. I když jsem se ho tvořil, tak jako něco tam už tam bylo, ale prostě je to prostě trochu custom. Ale fakt strašně jsem se na to těšil už nějakou tu dobu. Už jsem to fakt připravoval a i když teďka už natáčím v tuhle době je celkem dost sérií, tak jsem si prostě na tohle čas musel udělat, páč jsem si to strašně chtěl zahrát. Takže doufám, že vás to nemrdí, že nenatáčím něco teďka jiného, ale tohle. A ano, jsem tady sám, ten nenatáčím teďka s někým a no nic, nebudu to dál prostě okecávat a vrhnem se rovnou na to. Okay. What's that? Aha. Čeká, hraju prvně. No to. Co tu dělám, to na mě skáče? Ok, tady morph. Ok, tak a tady nějak přeskáču, tam vidím, že vesnice, tak k ní půjdu. Tam, nechte mě! No to je na mě! Ne. Leave me alone. Oh ne. Bambus. To ne, to je hodně parchantů. Nechte mě. To jsem nechal jídlo. Ok, laguje se trošku, ale to nějak zvládne. Díkám. Tak jsem tady najím. To jedli, není, nevadí, co tohle. Jídlo? Nevím. Můžu to tady ty tyčky, můžu, dobrý. Tak bereme nějaký tyčky. OK, tak to vypadá celkem velice, tam jdem. No nic, tak tady také proplaveme. Hopla, možná tohle. Je dobrý. Ale celkem se to laguje. Nebo mě aspoň. Ach jo. To bude ještě trvat. 1 hour later. Ne. Au. Ok, nějaký ty prology tam jsou a to se zvládne. Ok, tak jsme tu. Nepotřebuji. Ok, tady vypadá to tady, že to je. Let's go, ryby. Let's go, jdeme okrást villagery. To je přesně to, co chci. Oh yes. Takže tady tam jsou prostě nějaký, ok, tak teď máme tak ideálně už jídla. Bum. Prodal jsem všechny bedny. Tady jich víc není. Ok, nějaký další suroviny, ty se hodí, patičky si nasadíme. A omrkneme i tady ty baráky, jestli v nich není. Ok, let's go postel. Papír, ten se taky může hodit, kniha taky. Let's go se rastakovat, to asi poberu. Já mám zaplay ten autojump. Bum. Jsem o dost spokojenější, ne? Ale hunger se nám to se mi ok, stringy, 2 polívky. Tak, to co máme tady. Ok, krafťák berem, se mu bude hodit, ať to nemusím dělat. A teďka to tady polutíme. Nevím, jestli tady co bude dělat. Let's go. To se hodí. Tak, bum. Ach jo, se píše GeForce. Tak.
Ale knihovny se taky hodí, tak já tady poberu dřevo a udělám si nějaký nástroje základní. Tak. Tak, krása. Už tohle nefungovalo ve Sky Exchange. Si teďka vidím, no to je jedno. O, tak, bum, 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 bum. A jo, mám tyčit. Tak, bum, bum, bum. A? Ale tak nemůžu. Bum, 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 bum. Bum. Tak, a máme základní nástroje, pobereme. First position set. A? Tady je asi Word Edit. No nic, tak to ještě jdu přednastavit. Ok, tak asi to nemůžeme používat. Ale můžeme, ne. Co to je? No nic, tak dřevní sekerky nejsou něco pro nás. GG. To tady prohledáme něco jiného. Tohle tam je jako další. Let's go. Další. Ale jukebox, beru. Joink. No tak víc nepotřebujeme. Já tolik, no, i když. Já ne, že bych vás rád okrádal, ale nemáte tady mít lůtežky. To je jako somovat máte. Co to je, to je. Tady je tahle větší, to mě taky zajímá, co tam je. Co to je za borce, to je nějaká stráž, nebo... Čau. Co chceš, kámo? Borec vypadá, že se mnou moc bavit nechce. Okay, máme tu dveře. Excuse me, kde to jsme? Ale, poberu. Jinak já absolutně nemám, jako něco vím, co tady je, ale jinak nemám absolutní šajnu, co tady je za módy. Jako absolutně nevím, kdo to je, nebo kde to jsem třeba. To absolutně nemám šajnu. Let's go! Oh, yes, beru. Let's go, armor. To je lepší. Armor stand, let's go. Beru. Let's go. Ale i leather armor, ne, ten nepotřebujeme. Glowstone taky beru, určitě. Co tady? Ok, tady nic není. Beru točku a jdu. To je ale pěkný barák, že bych se sem nastěhoval. Nemuseli jsme něco stavět. Pokud tady borci nebudou spawnovat. No to asi budou, co? Ale jako nemuseli by. A když jak je zabijeme prostě. Ale to je neoriginální. Pokud chceme stavit jurský svět, tak musíme bydlet v originálním baráčku, který se sami postavíme a že v parku, logicky. Tak já si jdu vykraftit teďka tu postýlku. Ne, postýlku. Lodičku jsem chtěl říct. Potřebuju 8 tady z těch. Bum, tak krása. A? Jak to? Tam jako potřebuji lopata jako v bedrocku, nebo co? No, ne, lag, dobrý. No tak co to dělám? Ale tak se startovat nejde dělat. GG. Nevadí. Tak a jdeme se tam přesunout, s tím, že se tam asi i vyspíme. Ježiš, já se vyspím tady, ať... You can only sleep at night. Je noc! No, si myslím. Tak. Se vyspinkáme. Tak. Krása, jsme vzhůru. Takže pobereme postel a se zaškneme ryb.
nic, tak to bylo hodně špatný. Hop. OK, máme tu, a hnedka u toho je ten břeh. To není. Ha? Prostě podle mě, já jsem zkoušel jakože svět předtím, jenom jestli všechno funguje a tak možná se to slučuje s tím, protože tamhle, že pevně, tam je další barák. Že tam zatím je pevnina a očividně zatím ta louka fakt není, takže to je jen fakt bug ve hře. Ne, že jsem tady hrál. Takže jen abyste si nemysleli, že tady cheatuju. Let's go, další ryby se hodí. Sorry kámo, že ti vykrádám zásoby tvý rodiny. Já mám taky hlad. Vy tady musíte rybařit, tam víc, jste taková dobrá komunita, já vám věřím. Fakt, já vám věřím, to dáte. Hlavně musíš věřit sám sobě. Ok, tak tady v podstatě tam funguje už jen ten stejný loot. Tak to ne, se vyplatí, no nic se kápou, tam běžím, pluju. No tak prostě jdu tamhle tím směrem, se budu snažit dojít. Hopla, pojď. Nejsem úplně. No to bych neskočil, to bylo moc daleko. Kdyby jsme tady úplně není na nějaký louce bych postavil ten svět, začal bych se Escape Park, zatím tady nechám si to, co mám a zatím tady prozkoumám, co to je. To je nějaký kámen. Slate, ok, nevím, co to je, nejsem anglicky mluvící plynulý člověk. Což je nemám absolutně ženu. Let's go. Ok, tady máme. Jo, to je ten profi barák, že jo. Ok, no nic, tak já tady poberu, děkuju. Poberu i tohle. Tak, krása. Danke. Nějaký velký barák. Je to ta hospoda, co? Jo, to nebylo jasný. A tady máme zase s tím jídlem a tak dobrý. Tak máme jídlo a takových věcí na pár let, by se dalo říct. Takže já tady vylezu nahoru, protože tady už nás po mně nic nečeká. Hop. Hop. Hopla. OK, tak jsem našel nějakou pláň, takže tady je podle mě vedle 2 hezky lesů, takže můžeme čerpat 2 druhy dřev. Tady je nějaký ten Dark Forest, nebo co to je, Hops? Nevím, prostě nějaká džungle, nevím, z takovýho na ten způsob a ten savan, ne, co to povídám, vlastně nějaký ten les smíšený asi a tam máme březovej. A nějaký shooter tady ze země, no nic. Tady to je pro mě takové ideální místo, kde bych to ustavil, i když tamhle taky něco je. Tak asi nám podívám, než jak se vrátím ještě. Takže tady asi vypustím nějaký základní kemp. Tak. Postýlku tady hodíme. Krafťák. Je, pec. Máme tady dokonce i shootery, takže musím do žádný kývky, to mi vyhovuje. Tak. Dřevo máme taky. No dobrý. No dobrý, už není tady. Hop. Ještě potřebujeme 3 na krumpáč. Hele, to jsou ty fosílie. To je dobrý. Takže to se hodí, tak to můžeme. Krásu, a jak je to ten recept na to nemám všechno. Nic. Vytěžíme, a nevím, jestli mi na to vypadne něco. Jako fakt. Nevadí. Tady irony asi nejsou. A tam je kejvka, tak tam půjdem. Co tu máme? Tomu tu máme.
Jestli tak mohli zjistit. Hele, nějaký ten armor máme, takže se to teď nebojím. Co je tohle? Copper. Ale copper je nám k ničemu, ale nevím, jestli to je ten stejný, jak je v 1.18 a vejš nebo jak je v Minecraftu Basic, tak to je k ničemu. Ale jestli to je užitečný copper, tak dobrý. Nevidím plný prd. Nice. Beru svou jedinou torčku a jdu. Tak. Napapám se rybiček. A jdu. Ještě se asi dojdu pro pitíčko, protože tady to předpokládám, že bude trošku... Ok, už jsem zpátky. Tak. Máme tohle, takže já vykraftím si ještě... Nic. Okay, máme základ. Here. Teďka si jdeme pro dřevo. Přemýšlím, asi tam. Nemám pro oak, protože z toho se dá spíš kraftit. Takže tak. Třeba najdeme nějaký ty irony cestou, ale potřebujeme prostě dřevo. OK, jsem tady zpátky z těžení. Natěžil jsem celkem hodně surovin. A ještě tam jsem nějaký nechal. A to zdaleka není všechno, ale... Počkej, jsem to nějaký černý. Máme tady fakt teda hodně dřeva, hodně všeho. Takže já tady rozkraftím. To zatím vyhodím. Dělám nějaký čestky. Tak. Hop. Tady mám nějaký suroviny a tady mám ty věci z toho, tady už mám nějaký ty věci z toho archeology. Tak, hodím semka všechno. Tak, nějaké to uhlí, marble. Tak, teďka se podívám. Hopla. A kosa craftí Magic Wood. Nevím, co to je. Hledám. Tady můžu vyhledat. Můžu, tak já hledám, ne, tak tady rovnou dám. Jmenuje se to, jak to je? To je nějaký ten kultivátor ne, ale ano, budeme potřebovat tohle. 3. OK. OK, to se nějak dá a ten druhý je ne. Jak to bylo? Je to ze železa, to vím. Když vezmu... Aha, ne, to asi. To najdu.
Tady, analyzér. OK, 4, 2 a 1, 1. OK, tak to uděláme. Potřebujeme 1, 2, 3, 4. Jednu tudle. A jednu tudle. Analyzér. Cara. A teďka, když vezmeme tady to všechno, že jo, dáme sem tohle, tak se nám to vlastně bude dělat. Ale já se vám těž ukázat tady to, že když vezmeme tady tu fosíli a položíme ji, tak když dostaneme nějakého pěkného dinosaura, kterého bych si chtěl i udělat, Ankylosaurus ne, ne, Osaurus ne, Sarcosuchus ne, to stejný. OK, tohle bych si i udělal. Nevypadá zrovna cool. Too big. Pterosaurus jako je cool, ale ne. Ne, ne, nechci nějakého brouka. Yes. Tak se jako s těma můžeš zvětšit a můžeš se nastavit, aby byl tvým pohledem. Tak, a jak chci, aby byl. Tak. Takhle chci, aby byl. Krása. A má úplný prd. Nevadí. No nic, takže takhle to vlastně funguje, máme tady to připravený. A tak. Tady dám vypíkat. Všechny ty důležité věci. Bum, bum, bum. Až mám nějaký šutry, takže si uděláme ještě jednu pec. Potřebujeme, dáme píkat ten tin ore. Čau, tady Monta ze stříhání a pro nějaký z vás vám může přijít tenhle díl trochu nudnější a to se omlouvám, ale budu moc rád, když se vyděláte ten další, který jsem si o dost víc připravil a bude víc živější a bude podle mě lepší. Budeme tam už konečně něco dělat, takže budu moc rád, když půjdete i na ten další, dám vám do karty nahoru. Čau. Hop, hop. Ještě mám tady nějaký pár věcí, takže takhle. A tady to bude asi pro dnešní video všechno. Já jsem moc rád, že jste koukali na tenhle díl. Nezapomeňte dát like, odběr. Doufám, že se vám tady to video líbilo. A tak děkuju. Čau.